Ahoj lidi, než se vrhneme na nový díl, rád bych poděkoval partnerovi těchto sérií XTB.cz.sk. XTB je online investiční platforma, kde můžete nakupovat akcie a ETF, a to zcela zdarma do hodnoty až 100 000 euro měsíčně. Aplikace XTB je intuitivní a dokáže se v ní vyznat i úplný začátečník. Společnost XTB má českou a slovenskou zákaznickou podporu a její pobočky naleznete přímo v Praze a v Bratislavě. XTB je pod dohledem České a Slovenské národní banky. XTB nabízí mimo jiné také širokou škálu vzdělání, analytického obsahu a sledovat je můžete na YouTube nebo na Instagramu pod XTB.cz.sk. Odkaz na XTB najdete v popisku a teď už se pojďte vrhnout na nové video. Tak a ladies, protože už jsem unavený z toho neustálého cvičení, tak jsem chtěl dneska změnu a my budeme vařit, nebo teda já budu spíš pomáhat. Mm-hmm. Dneska tady vítám hosta Pavla Berkyho. Čau. Může se krátce představit, odkud ti lidi asi znají z Masterchefa. Asi nejspíš z Masterchefa, ale možná i někdo z módy, protože jsem taky návrhár a kuchár. No. Takže kuchár. Dneska ukážem moju druhou stránku, právě tu kuchářsku a super. Uvarím ti něco. Já jsem... ty mi pomůžeš. Ano, já ti pomůžu. Budeš mi říkat, když něco budu špatně dělat, tak mi říkej, já se chci něco naučit. A umíš vařit? Vlastně vařil jsem 6-8 let jako amatérsky doma, sám pro sebe, ale baví mě strašně vaření. Mám rád asijskou kuchyni, indickou, českou jako míň. Mm-hmm. Mám ji rád, ale moc ji neumím. Pak třeba italskou, stejky, rybičky. A super. Co ty teďka vlastně, co plánuješ, co máš za projekty, kde vaříš? No. Je to docela dost teď a asi taková najvěc je, že jdeme takovou food turné, food festivaly letné, fresh festivaly, kde budeme vlastně v Plzni, v Olomouci, v Liberci, Pardubicích, jdeme takto jakoby 5 měst s takovým větším festivalem a budeme tam... To jsem to někde viděl, jak se to jmenuje ten festival? Prima Fresh Festival. Aha. No. Cool. No a pak ještě nějaké svoje věci, no na sítí, že jo, vařím, takže tam furt nějaké nové videa se snažíme přidávat, inspirovat lidi a tak, no, ale jako i do módy začínám trošku už víc s Ivkou, Feedback, nevím, jestli jako... Jo, znám, teď jsme se viděli na Fitness Expo vlastně. No, s Ivkou. Tak s ní vlastně budeme mít teď kolekci novou, takové... Takže se nenudíš vůbec. No, nenudím se, opravdu ne. Tak to já bych vlastně potřeboval navrhnout nějakou dobrou módu. Jo, no klidně. Mě přítelkyně furt říká, že chodím jak Hasterman, víš, otrhaný. No, už pohodě. No tak pohodě. Trošku dotrhaný. To trošku dotrhaný. Cool. A dneska budeme vařit co? No, budeme připravovat kura. Urobíme si kurací prsianě, budeme robit celé. Já jsem mal donesl, aby jsme se podívali, jak je krásné. To kura, máš rád kura? Jo, tak jako když není suchý, tak... No právě. Urobíme si ty prsa tak, aby nebyly suché, aby byly šťavnaté. A k tomu budeme připravovat taky jednoduchý šalát. Je sezona chřestu, alebo špargla slovensky. Tak si připravíme šalát právě z toho chřestu, pomeranč, avokádo, bylinky. To úplně zní fitness healthy. Takže je to něco pro všechny crossfitáky, pro každého, kdo má rád zdravější jídlo. Určitě. Dneska se nacházíme v Tempusu. Ty máš něco vybavený dům Tempusem, nebo ne? Já nějaké věcičky mám od Tempusu. Tempusy vlastně mají interiérové věci, interiérové designy. Můžeš to tady ukázat, jak to tady krásný. Můžeš třeba pak dát šlofíka na tom, na polce. Na gauči. Ale úplně tahle kuchyně je úplně úžasná. Tak... Já jsem tady jednou vařil teda Tempusu na ní a je úplně... Super, chci mít jednou doma. Chceš jít doma. Jo. A ty jsi říkal, že teď předěláváš doma kuchyň? Předělávám, ale tak jako amatérsky spíš. No, já sám, takže samouk. To je zase krásný mít jako kuchyň, kterou si člověk udělá sám. Teď se bude kostit asi, ne? Mm-hmm. Umíš? No, jo. Stehinka odřezal, ne? Jo. A pak vykostil prsíčka. Jo. Šlo by? Šlo by. Takže hele, abych to netpo. Ukuchnu ty? Jo, ale snaž se, aby tam zůstalo co nejvíc ty kůže. Takhle to dáme. Já vím, že vy fitnessáci moc tu kůži nemusíte. Já mám rád kůži. Jo? Tak já jakože fitness, já jim vlastně všechno. Já mám rád i nezdravý jídlo. Jo, tak super. Burgery, všechno. Já jdu vždycky to takhle jako nahrnout a odříznout ty stehínka. Já myslím, že tady bude nějaké zranění dneska nožem. Nemusíme ani úplně ty sehna dávat dolů. Jenom takhle, jo? Tak dobře, tak dáme ještě druhou stranu dolů. Kůži chceš co nejvíc nechat na tom prsu, jo? Jo, přesně. A chřest máš rád? Chřest miluju, no. Já mám jako zeleninu, já mám vlastně rád všechno jídlo.
Tak a je něco, co nemáš? Tak nebo ne? To bych se musel jako zamyslet, no. Co nemám rád? Tyhle, co nemám rád? Já třeba nemusím syrovou papriku. To mi nevadí. To je moje smrt. Tak všechno, co nechutná dobře, viď? Ale to je spíš jako o té úpravě a o té čerstvosti. Když mi dá někdo zkaženou rybu, tak to úplně není fajn. Tak, takhle se můžu pustit do těch prsou, jo? Jo, můžeš. Mám se tady třeba odřezat ještě? Můžeš, klidně. Tak no, a tak tohle, teď to přijde to těžší. Teď jdu vlastně od kosti. Tak, jo. A tímhle nožíkem, nebo tímhle byste dělal? Klidně ty malým. Jak bude ostrý. Asi moc ne. Moc ne, no. Takže možná vezmu ten větší. Tak, je tohle... Se s tím peru, viď? Zapnout. Jo, dej se, jak to dělá křestíček. Víš, no. Takže krásný výsledek, je, tady už to upadá. To se stává, krásný výsledek. Máme tady 137 gramů kuřecího prsa. No a druhý. Budou dvě, jo, uděláme dvě. Jo, jo. Teďka se jenom podívám, jestli... Víc no, by to chtělo tady takhle, ale víš. Chceš udělat to druhý? Můžu klidně. Tak, možná si to vyzkouším. Tak si ukážeme si rozdíl, jestli to dělá někdo, kdo to umí, když to někdo to neumí. Myslím si, že budeš mít výsledný maso větší. Máš vlastně i svoji kuchařku, ne? Jo, já to mám tady pro tebe ještě, pro dáreček. Super, a tu si vydal kdy? Prosím tě, to už je docela dlouho. Je to nějaké 2 roky už? Mm-hmm. A vlastně, jak je to dávno, co jsi skončil, co jsi dovařil v Masterchefu? To jsou 3 roky? To jsou 3 roky. 3 roky? Mhm. 3 roky. Já jsem vlastně koukal na první řadu a jedinou tu tvoji jsem opravdu neviděl celou. Jo? No, jako vždycky jsem to měl docela rád, tak jsme na to koukali. Teď jsem viděl tu poslední a jedinou zrovna, kde jsi byl, tak jsem, to jsem někde cestoval. Tak to budu muset dohnat ještě. Krása. Jsi neviděl Pavlínku řadu? No, to právě, no. Zkoušel jsem jako chutě hodně koření, jsem si hrál asijský. Hezky. Ale jsem člověk, co by uměl jo, techniku kuštění a takhle. Jo, a musel tak hodně dohánět, tak to se člověk všechno jako naučí. Ale právě. Myslím, že ten cit to takhle jako... A tak u toho vaření je důležitý být. Právě, že jako nemusíš úplně vědět perfektně nakrájet cibuli nebo vykostit kuře, ale spíš je to o tom, jestli dokážeš rozeznat ty chutě, jestli umíš improvizovat, jestli umíš kombinovat ty chutě, že jo? Tak. To je mnohem důležitější. Takže máme 2 kuřecí prsíčka připravený. Ano. Tak akorát chřestu oloupaného. Tak, přesně. Teď si ještě připravíme pomeranč. Mm-hmm. A ten budeme takzvaně filetovat. Takový segmentovat. Víš, co to je? Tak to jsem nikdy nedělal. To vím přesně, co je. Asi nějakým způsobem jako krájec zpracovávat. Mm-hmm, jo. Cool. Ale je to vlastně o to, aby jsme se vyvarovali té dužině, která tam je. Takže on se musí nejprve takhle narezat. Jednotlivé měsíčky. Aha. Tak ty vlastně musí jíst vždycky jenom podél ty blány. Yes. Co jinak ty máš nejradši za kuchyni, co vaříš nejraději? Ale já se docela ujíždím na Asii, tu mám už hodně dlouho rád. Super. A zně jako všechno, Japonsko, Vietnam, úplně. Indie taky. Hele, ta Indie, tyjo, nemám rádi Indii, takové ty základné, prostě pokrmí, butter chicken a takovýhle jako, ale nikdy jsem jako úplně neochutnal asi úplně nějaké vyloženě jako jiné jako indické. Pokrmy. A ty jsi říkal, že máš rád, že? Tu Indii. Tu jsem dělal hodně, jakože taky, ale tak ty klasiky kormu. Já jsem měl jako hodně rád i spicy jídla, takže jo. Vindalů a takovýhle věci. Spíš, ale ve svým vždycky jsem zkoušel ty koření a tak jsem je mixoval, jak mi to chutnalo, no. Takže to je takový moje verze všeho. A tohle se nevyhodíme, to pak ještě vypačkáme vlastně z toho tu šťávu. A super, možná... tak já jdu udělat druhý pomeranč. Jo, tak asi věřím. Ještě tady jsou. Jo. Bílý zmetci. Tak.
Ten křest stačí fakt jenom trošičku, tak 2-3 minutky. Ve vedré ruce, jo? Ve vedré ruce. Jo, do vroucí vody a pak ho hned je potřeba schladit vlastně v ledové vodě. Sát. Dáme 190. Ještě nakrájeme avokádo. Musíme to trošku jakým uklidnit. Stylem? Já bych ho dal možná jako na plátky nějak. A to bude jenom jako příloha, jako slices? To bude vlastně v tom salátu. Salátu to bude, jo. Aha. Co se týče surovin, tak ty jsi zvyklý jako od farmářů, nebo nakupuješ? Hele, tak různě, jako snažím se čo nejvíc právě nějaké kvalitné suroviny, takže většinou jako aj od farmářů. Mm-hmm. Máme pár vlastně dodavatelů na maso, zvěřinu třeba. Mm-hmm. Já takhle vždycky člověk všechno pořeší, takže i do obchoďáku chodíš nakupovat. A jo, jasně. Jsem normální člověk. Já jsem to jednu dobu právě taky strašně hrotil, nechtěl jsem jíst nic, co by nebylo bio. Jo. A pak jako ten výsledek, ono, není to tak jednoduchý. A ne, všechno, co je bio, co se tváří bio, je bio. Jo. Já nehrám vlastně úplně jako na bio, ale spíš opravdu jako kvalitní suroviny, jo. Nemusí být jen tak jako ono bio. To poznáš, že tu čerstvost už podle vzhledu, právě. Podle chuti. Právě. Neteček to neumím. Avokádko. Jako můžeš naplátkovat. Uh-huh. A tak já zatěl. Jo, takové tenké. Tak jo, já udělám zálivku. OK, jde se na zálivku. Takže limeta. Limeta. Tady jsem našel takový hezký ten. To mají ručně vyřezávaný sklo. No asi jo. Takže bude limeta, oliváč, med. Jo, a trošku chili olej. Aha. A trošku balzamika. To je taky asijský způsob. Jo. Mám tam vlastně ještě její koriandr, tam dáme. Ten milu. Já taky. Ten všude. Táta říká, že to chutná jako mídlo. Jsou lidi, kteří to milují a kteří to nenávidí. No právě. Koriandr. A já prostě jako nechápu, jak vám to může chutnat jako mídlo. Ne, to je úplně já bych jedl koriandr s koriandrem, klidně. Tociky jsou dobrý. Tociky. Něco trošku jiného. Krása. Taková speciální. Special salt. Jo. S orange a chili? Jo. Super. Jasný. Tak pojď. Ještě trošku. A nástilete, nebo kolik to je. To je úplně milujem. Není to škoda? Tohle balsamico. Není. No to s ním budu dělat. Není. Že když máš jako balsamicový ocet, tenhle je úplně, tak to je fakt rozdíl. Dám trošku chili. To je aspoň Karolina Reaper. Hele, nevím, co tam je za chili papričku, ale hodně, hodně to páli. Co tam dávají. To poznáme. To balsamico jahodně, no. Že jo? Tak co jdeme na to kuře? Yes. Rozpálíme pánve. Takže prvně odbombíš z každé strany minutku dvě? Jo. Necháme to zatáhnout tu kůži. Budeme vlastně celou, čo nejvíc péz na ty kůži. Mm-hmm. A jenom kratučko na ty druhé straně. Jo. Budeme to potom máslovat, když to otočíme. Mm-hmm. A nakonec to dáme do trouby na nějakých... Možná uvidíme, oni jsou docela jakoby tenké ty prstička, takže možná do trouby ani nepůjdou. Jo. Ale uvidíme, jak takže začínáš vždycky kůží, klasicky jako kdyby to byla ryba, jo? Jo, začíná kůží, ne? Máme si tam a prvně to prosolíš, jo? Klasický olivový olej. Mhm. Nepřepaluje se, když? Ne, když takhle jakoby jenom na krátkou dobu, jako určitě na tom nesmažit, ale... Používáš gíčko? Jo, taky používám. Velice rád. Už za hodně vlastně i v té indické kuchyni, že jo, používá. Chvilku takhle podržet. Tak se to nekroutí. Ještě cibulku. Yes, teď ukážu své kvality. Umíš nějaký special trik? No, zrovna cibulku asi úplně ne. Z cibulí normální. Umím takhle jo. Jako... A ona se rozpadne. Kecám. Takže už se nám krásně teče.
tohle. A jdeme na to, to už bude. Ještě chvilinka. Trošičku másla. Dáme celé. Máslem se nešetří. Správně. Přesně. Bylíneček. Super. Pěstuješ si své bylinky doma? Jo. Ale no, je to takový zrádný, protože ne vždycky mi jako vyjdou. No jasně. A člověk toho spotřebuje hodně, když vaří. Jakože bylinky podle mě je to úplně jiný to jídlo potom, když prostě použiješ čerstvý bylinky, tak... Když na to vlastně dáváme to horké máslo, tak se ještě ta kůže trošku... Zaza. No, tak kusku pobatí ještě. Když se to nasákne. Jo. A česnek dáváš i s obalem, jakoby. Jo. To klidně může být. Musí být takhle jako rozmáčknutý, ale on tam vlastně dá jenom tu chuť. A bylinky jsme dali tymián. Je tam tymián, rozmarín. A já jsem našel nějaký mix v supermarketu, tak nevím, nějaké oregano nebo co tam je. Ale ono to je vlastně úplně jenom každá bylinka, jakákoliv bylinka je vlastně super. A peč se. Vidíš to tam? A je to jako medium, to už by mělo být jakože je to hotové, ne? Jo. Ještě málo. Jo, ještě málo. 65 stupňů by mělo mít uvnitř. 65, no. A to se jako udává, kuřecí. Ale je lepší, když je to... Tohle už bude. Je to menší, tak to vyndáme. Každé to maso má jako jinou tu interní jako teplotu. A já tohle ještě na chviličku dám dovnitř. Jestli, je první menší. Takže salátek bude avokádo, základ. Jarní cibulka. Najemno. Pomerančiky. Pomeranč, já jsem jich chtěl ještě orestovat, ale asi dobře. Chceš orestovat? Na druhé panvice? Je to lepší. Ne, že bychom byli líní, ale... Bude dobré i tak. Jen křes je velice zdravý, takže doporučuji všem, kteří chcete být zdraví. Tak. Pecka. Opa. Skoro. U toho koriandru ty stonky jsou úplně nejlepší, určitě nevyhazovat. A... To je dobrý. U toho koriandru ty stonky jsou úplně nejlepší. Že lidi často ořezávají ty listy, otrhávají. No, ale takže přitom... koriandr celý. Úplně celý. Právě, že v těch stonkách je ještě víc chutí. Někdy. A pravděpodobně je živin. Jo. Jako ve všem. Co je základ platingu? Nějak si dělíš ten talíř vizuálně v očích? Jo. A teď máme takové jako jídlo, že by som to klidně naservíroval, jako by, že salát a na to dáme prostě jako rozkrájené to, to masíčko. Ať je to takový. Máte tam všechno zdravý tuky, zeleninu, proteiny, zdravý tuky z másla. A lepší se to krájí, když to otočíme na tu druhou stranu. Joj. Nádhera. To vám tomu říkám na video. Je fakt top. Kůžičko pěkně nahoru. Tak. Ty máš to menší, jo? Jo, no. Jsem menší, ale co jsem si udělal, to mám, víš co. Já z toho líp kosti. Ale zase se líp krají. Pájo, máš dietu, viď? Ještě ti tam dáme to, tady trochu salátu. Jo. Pecka, takže lidi vidíte, jak jednoduchý je si naservírovat a dát si dietu. Tak. Tak, tady má Pavel porci. Který? To je závodný. Takže jednoduše krásně propečený kuřátko a la pájaberky. Ano. A salát. Salát, avokádo, pomeranč, křest, cibule. Tohle třeba můžou najít v tvý kuchařce, tenhle recept? Jo, je tam vlastně ten salát, ale je tam, není tam s kuřetem, ale je tam z... Jo, jsou tam takové česnekové placky. Aha, cool. Ale tohle je taky dobrá varianta. Já tam si mohu to najít. Dej si. Je to dobrý. Jo, prý jsi měl pro mě nějaký dárek. Jo? Už letí. Takže hned budu vařit, jak šílenej. Zostaně 65, tam ten salát. Super. Takže kdo chcete vařit
A jsou primárně asijský recept, všechno, všeho chuť? Jo, jo. Těch asijských tam je, ukáž, taky několik. Počkej, ty jo, krásný podpis. Ale jakože hezky designové. To jsi navrhoval sám? S grafikem jsme to dávali dohromady. Takže máš jak sladký jídla od desertů všechno? Přesně, je vlastně rozdělené na 4 ročné období, takže je to vlastně i taková sezónna věc. A v každém tom ročním období máš nějaké předkrmí, hlavné chody, deserty. A na konci vlastně končíš takovým jako speciálním meníčkem. Super. Sám jsem svůj ilustroval. Mm-hmm. To je docela dost práce, jak dlouho ti to trvalo? Zvládne kuchařka. Rok. Trvalo. Hmm. Bylo to masakr. Čekal to odvařit a nejenom jedenkrát, aby to hlavně fungovalo. Nafotit hezky. A nafotit. Pak zpracovat, svázat. No, dobrá práce. Tak si uváž. Uvidíme. Pošlu ti pak nějaký výsledky, až něco uvařím. A já už potom grif. Super, nic, my jdeme ochutnávat, takže tady pozvem všechny, co jsou okolo, kdo chcou ochutnat a uvidíme, kolik dostaneš bodů. Tak jo, pojďme na to. Jako, myslím si, že je to vynikající práce, ale přece jenom něco tomu chybí. Teď je to dokonalé. Tečka. Můžeme se do toho pustit. Ten stále ve služní popiči. Takže maso je fakt dobrý, ale mám strašně rád zeleninu a salát je dobrý. Jo, výborný. Že já bych se tím jako před. Takový jako svěží, takový do sladká hodně, ale spíš takový citrusový, výborný. Takže já dávám 11 bodů z 10. Ten jeden bod je pro mě navíc. A nechám tady. Necháme kameramanovi. Kameramanovi. Já už si taky budu. Tak pojď, pár, půjč mi kameru. Dáte si? Taky, Ivčo. Někdo chce ochutnat? No pojď, papi. Ti dám vidličku. Přišel jsi se najíst. Myslím, že jsme měli udělat tak 10 porcí. No. Jo, ale to mám jako strašně rád, tohle spálený. Je to tohle? Taky to děláš, že to jíš? Já to jím. Aha. Tak to dělám jenom já. Máte to výbor? Kolik bodů? Z kolika? Všechny. No pozor, on najkat. A co bys řekl divákům na závěr? Jedno moudro do života. To je taky strašně. Jsi mě úplně vykolejil teď. Vařte a smažte. Ježiši, to je výborný. Na skle končíme. Dík.